tomto okamžiku byl závěrečný osmý dostih dnešního programu Cena dostihových sázek ve Fortuně Handicap čtvrté kategorie na 2200 metrů odstartován ostkem Nika Temera výjdou o středo čela dostihu. Před prvním obloukem jezdci hledají pozice svým koním, teď je tam tedy dvojice Ostkénika Temeraf na prvních dvou, na třetí následuje na bariéře Portugal, čtvrtá vedle něj Fascinating Hill, zvnějšku pak následuje Tatu Monžu ve středu pole, za nimi jsou Tigr Rokitenský, Lily Bear a pole uzavírající Poliante. 1800 metrů do cíle koně vybíhají na protilehlou rovinu, v čele dostihu je to Ostkénik, jeho žokej Jaromír Šafář teď trochu přibržuje tempo. Na druhé pozici za ním následuje Temera s Jiřím Palíkem. Na třetí je tam na bariéře Portugal s Martinem Laubem. Průběžně čtvrtá a pátá jsou Fascinating Hill a Tatu Monžu. Fascinating Hill jako sázková favoritka dostihu. Pod žokejem Baržanem Murzabájevem Tatu Monžu vede Radek Koplík. V zadní části kompaktního osmičleného pole následují Tigr Rokitenský s Petrem Foretem, Lily Bear s Milanem Zatloukalem a pole uzavírající Poliante s Vendulou Korečkovou. 1100 metrů do cíle, koně jsou v polovině dostihu, v čele stále Ostkénik před Temerafem, na třetí pozici zůstává na bariéře Portugal, čtvrtá je Tatu Monžu, pátá je tam pak Fascinating Hill, na šestou pozici se posouvá Lily Bear, sedmý je Tigr Rokitenský a osmá je Poliante. Koně už jsou v lahovickém oblouku, do cíle bude zbývat 800 metrů. V čele nic nového, stále dvojice Ostkénik před Temerafem, na třetí pozici za nimi Portugal, čtvrtá Tatu Monžu, na páté příčce Fascinating Hill, šestá Lily Bear, sedmý Tigr Rokitenský a osmá Poliante, která ale vytočila vnitřní stopou a dostává se blíže ke středu pole. Posledních 500 metrů do finiše. Od startu ve vedení Ostkénik, ale Temera se snaží nastoupit a také Fascinating Hill jako favoritka. 400 před cílem, je to Temera před Fascinating Hill a Ostkénikem na bariéře má volnou cestu dopředu Portugal. Zvnějšku se ještě snaží přijít Tigr Rokitenský a Lily Bear, ale v čele jsou Temera a Fascinating Hill. Posledních 200 metrů do cíle. Fascinating Hill teď získává převahu před Temerafem a snaží se splnit roli favoritky. Bude to Fascinating Hill, úřadující šampion Baržan Murzabájev, poprvé letos první. Fascinating Hill vítězí na druhém místě Temeraf, na třetím velmi těsně buď Ostkénik nebo Portugal a na pátém Tigr Rokitenský. Viděli jsme dnešní závěrečný osmý dostih. Cenu dostihových sázek ve Fortuně zatím neoficiálně v tomto dostihu zvítězila specialistka na závěrečné dostihy programů Fascinating Hill, která obě loňská vítězství dosáhla právě v závěrečných dostizích říjnových odpolední a stejným způsobem vstoupila také do letošní sezóny. Jak už jsem říkal, dvojnásobný a úřadující žokej šampion Baržan Murzabájev zaznamenal letošní premiérový triumf.